Dámy a pánové, dobrý den, já se jmenuji Fanda Matějíček, děkuji, že se díváte na další Radcast. Naším dnešním hostem je žena, jejíž jméno vyslovit v hudební branži znamená, že všichni zpozorní, protože ji všichni znají a nejenom jako manažerku, ale také jako velmi milou osobu. Marta Říhová je tady na terase naším hostem. Vítám tě, ahoj. Ahoj, tak to byl hezký úvod. Nevím, jestli je to pravda, ale zní to krásně, děkuji. No, dlouho jsem si ho připravoval. Marti, jak se dostane inženýrka, vystudovaná ekonomka do hudební branže? No, vidíš, tak nemám to připravený, tak nevím, kde začít, ale asi teda tady opravdu musím začít od 5 let, promiň, tak teď to bude nudný celý. Ale o tom, že jsem začala v 5 letech hrát na piano a nějak tak té hudbě mě to jako táhlo vždycky a pak jsem se dostala někdy na základní škole do takové skupiny sboru Teenager Singing se to jmenovalo. Jo. Přijeli jsem taková norská skupina po revoluci a ty jsem vlastně se snažili, aby děti na základních školách jako se víc dostali k hudbě a to formou to, že ten sbor zpíval vlastně populární písničky a já jsem se v tom docela hodně potom jako našla a angažovala a hrála jsem tam jako v kapele, která byla při tom sboru. No a k té hudbě jsem teda tíhla vždycky a když jsem potom odmaturovala, tak jsem si říkala, co dál a lákalo mě jít studovat hudební na hudební fakultu a na HAMU, vlastně hudební produkci. Tam byla podmínka, že musíš mít vystudovaný jako ten hudební, nebo mít jakoby hudební nástroj, aspoň na úrovni toho vystudovaný základní umělecké školy, což já jsem měla a pak k tomu jako udělat klasický přijímačky, ale ta konkurence tam byla tak ohromná, že tam chodili vlastně lidi, kteří už absolvovali ten hudební nástroj na tom HAMU. A potom si k tomu jenom dodělávali ten management hudební. Takže ještě ten rok, co já jsem skončila maturitu, tak se tenhle obor neotvíral a já jsem si říkala, že to bude jistější, když budu studovat tu produkci na FAMU, na tu filmovou. A tam jsem se 3x nedostala. Mezitím jsem se dostala teda na tu ekonomickou školu, ale tím, že jsem se snažila ještě další 2 roky dostat na to FAMU, a vždycky jsem byla 12. a vzali 10 a 14. a vzali 12, tak jsem tam chodila i jako do nuláku a seznámila jsem se s lidmi, kteří tam studovali jako už první ročník a ty mě vlastně přivedli k tomu, že jsem pak dělala asistentku třeba na Karlovarském festivalu, starala jsem se o porotu, nebo jsem pak na takových těch českých Grammy, to se ještě tenkrát tam jmenovalo, ten český anděl dneska. Teda Cedy Anděl, tak dřív to byly jako ty český Grammy, tak tam jsem taky pracovala v produkci a tím jsem se vlastně dostávala k tomu oboru. To je skoro americký sen, akorát nemáme ještě ten sen, jo. A kdy se stalo to, že jsi nastoupila v hudební vydavatelství Universal, to souviselo s tím, že jsi hledala práci po škole? A nikde jinde nebyla? A nebo se to samo nabídlo? No to právě, jak říkáš ten americký sen, tak jsem si kolikrát říkala, že to by byl námět jako na nějaký jako takovej romantický film, který by byl motivační teda pro všechny lidi, kteří si říkají, že se jim nedaří a že teda už něco chtějí vzdát, protože to má jako gradaci, tady ten příběh, jak ti teda vyprávím, tak já jsem se samozřejmě propadala té frustraci, že mě nepsali na to FAMU a že jsem teda v nějakých tady jako těch asistentských jako pozicích a teď jsem dostudovala teda tu ekonomickou fakultu a šla jsem si hledat úplně teda normální práci, když mi to nevyšlo v tom vlastně jako ani v tom filmu, ani v té hudbě. No a pak jsem takhle, jak jsem hledala ty různé práce, tak jsem viděla, že hudební vydavatelství hledá. Jo. Byl to nakonec Universal Music. No a já jsem tam poslala jsem tam životopis, kde jsem teda jakoby uvedla, že jsem pracovala pro ten Karlovarský festival a že jsem teda pomáhala tady s různýma filmama jako v produkci a na tyhle těch cenách hudebních a jaký mám teda jako tady zkušenosti, no ale nikdo se mi neozval další 3 měsíce, tak jsem si říkala další smutek, říkám, ježišmada, to není možný, no tak jsem odpovídala na další jiný inzeráty, no a po 3 měsících mi volá paní, že teda z headhunterský agentury nebo ten HR prostě recruitment a že má na starosti tady to výběrový řízení do toho hudebního vydavatelství a že ten můj inzerát vlastně nějak přehlídla. A jestli ještě jako teda furt něco hledám a že by mě pozvala ráda na ten pohovor. Ale že předtím, než mě pošle do toho vydavatelství, tak mě musí vidět. A já jsem říkala, že já zrovna, ale a že je druhý den poslední kolo, takhle to bylo. No a já jsem říkala, že já tady zrovna, ale mám na starosti nějakou stavbu u maminky v baráku, mám tady 20 dělníků a dneska opravdu nikam nemůžu. A říkala, ježišmarja, tak já 20 let jsem to neudělala a za 20 let prostě poprvé já udělám výjimku, že s váma udělám ten nábor jenom po telefonu. Vypadáte nějak normálně, říkám, no tak nějak normálně, no takhle říkám, tak já to risknu, tak teď to probereme a zítra tam jděte. No a já jsem tam šla a teď je teda ta pointa, proč si myslím, že by to byl námět jako na ten nějaký celovečerní film, že tam vlastně každá ta otázka při tom pohovoru vlastně
směrovala k nějakému mýmu období, kdy jsem si říkala, že jako něco dělám úplně zbytečně, nebo že prostě proč tohle to musím dělat, nebo chci dělat něco jiného. A typu, jo, že třeba protože jsem dělala tu diplomku na katedře statistiky a dělala jsem ji na téma nějaký, my jsme museli jakoby na té statistice dělat ty diplomky vždycky na nějaký třeba vývoj spotřeby něčeho, jo, tak já jsem si tam porovnávala působnost reklamy v médiích a tím, že jsem zkoumala teda jako tu působnost reklamy v médiích a porovnávala jsem televizní, internetovou, rádiovou, tak jsem znala třeba všechny rádia v zemi. A jenom díky tomu, že jsem si to do té diplomky teda musela studovat, tak jsem znala poslechovost rádia v Ostravě a na jihu Čech. A tam vlastně najednou jako byla otázka, jestli prostě mám přehled o rádích, jo, což bych normálně vůbec neměla. Takže já jsem najednou tam působila jakože holka, který je 23, jako se strašně zajímá o rádia, že jo, protože jsem teda ten přehled jako díky té diplomce měla. A druhá otázka byla třeba, jak vypadá soška ceny Anděl, jo, na těchto těch hudebních cenách, jak vypadá ta soška. Teď já nevím, možná si vzpomeneš, jak vypadá Oscar, jo, ale nevím, jestli znáš teda, jak vypadají sošky jakýhokoliv jako předávání. A já jsem to věděla, protože jsem tam jako ten poskok jako běhala v té jako asistentka té produkce těch lidí z toho FAMu. Jsem tam běhala, nosila jsem ty sošky na to pódium, že jo? Tak jsem vždycky běžela s tou soškou, tak jsem na ní koukala, tak jsem věděla, jak to vypadá, že to prostě ten Anděl. No a takhle vlastně každá ta otázka vlastně jsem na ní uměla odpovědět díky nějakému tomu období v tom životě a už jsem si říkala, že tam byla taková ta hudba dojemná, až to vedlo k tomu, že mě teda vzali. No. Tak tohle je alchymista, že jo? Paulo Coelho tohle už zpracoval, tohle téma. A já to znám. A dokonce jsem chvíličku přemýšlel, jestli Jiří Veděle, který bude jedním z dalších hostů podcastu, by to třeba rovnou nechtěl vzít. Ty jsi se vlastně se píšem spolu. V tom Universalu výborně. Ty jsi se rovnou tady v tom vydavatelství Universal Music stala odbornicí na Styx rádii. Jak se ta pozice jmenovala? Radio promoter. Nebo radio promotion, nebo rádiový manažer, něco takového. No. Jako to je jedna věc, chodit do těch rádií a říkat jim, hele, my tady máme novou kapelu, pojďte jí hrát. Jo. No. Ale druhá věc je taky něčeho dosáhnout, a to už není tak jednoduché. A tak já si Martu vzpomínám a pamatuju, jak už z regionálních rádií, tak z celoplošného konce nejposlouchanějšího rádia v zemi, tak Marta se všude chovala tak přirozeně, že vlastně už se tak nemusela nadřít při domluvání těch písniček. Já vím, že to není úplně pravda, ale je několik kapel, které v souvislosti s těmi rádiovými rotacemi jsou ti přímo souzené. Možná dokonce úplně první kapela, kterou si posílala do rádií, řekni, která to byla. No, úplně první, nevím ani, která byla první, kterou jsem posílala, ale vím první, která vlastně se mnou zaznamenala ten úspěch, že jsme společně měli vlastně tu pozici číslo jedna, to možná pro diváky musíme vysvětlit, že tady rádia každý měsíc reportuje, každý týden vlastně rádia reportují do IFPY a sestavuje se žebříček nejhranějších skladeb v rádiu. A tenhle ten žebříček IFPY, teda kde jsou ty nejhranější skladby za ten minulý týden, nebo ono je to přesně jinak a tím asi tady nebudeme zdržovat, tak tam jsme dosáhli toho prvního místa. To byla kapela Opěta Radeček, se kterou jsem do dneška 20 let a s nimi jsme jako zaznamenali vlastně ten první úspěch, nebo já s nima, že to byla vlastně moje první písnička, která se umístila na té první pozici tady toho žebříčku IFPY. Tak to byly takový kluci ze Šumperka, no. A písnička Po nohou, jestli se. Ne, to byla Praha. Praha to byla. Jedna holka, jedno dítě. Ano. Jen tři slova, lásko, chci tě. Ta kapela zaznamenala tím, že už teďka pracuje s tebou i s vydavatelstvím, které reprezentuješ, kterému se možná ještě dostaneme. Zaznamenala podle mě za poslední roky obrovský progres muzikantský. Co zatím je? Co se musí stát všechno, aby ta kapela, která je dobrá, uznávaná, má nějaké airplay? Aby z ní najednou byla špičková kapela, přestože se dlouho tak někde jako lidově řečeno plácá v těch, jenom v tom lehkém nadprůměru, protože těch je hodně. Těch aspektů je určitě hodně, který ovlivňují ten úspěch. Ale jako tak, jako když to úplně shrnu, tak myslím, že úplně základní pravidlo, který prostě platí, ale napříč všema oborama, je, že něco opravdu chcete a že zatím jdete. Že nepolevíte, že nějaký neúspěch vás neodradí a že prostě máte ten sen a jdete za ním. A máte teda i lidi kolem sebe, kteří vám s tím pomáhají. Takže u kapely jednak je to jakože vytrvalá, že vlastně to období, kdy byl nějaký propad, tak to ta kapela nevzdala, řekla jako nás to baví vlastně i tak, nás to baví hrát i pro menší počet lidí a budeme samozřejmě rádi, když se to zase jako zvedne a budeme hrát zase pro víc lidí.
No a pak k tomu teda musíte trochu pomoct, protože samozřejmě do těch rádií se tlačí denně prostě desítky písniček a vy prostě musíte udělat tu písničku tak dobrou, aby ty hudební dramaturgové prostě řekli, jo, tomuhle my dáme prostor. Tohle věříme, že z toho bude hit a teďka pomůžeme vám, že tu písničku vezmeme, nasadíme a pak ta písnička pomůže nám, protože lidi si ji oblíbějí a budou ji chtít jako u nás v rádiu slyšet znova a znova. Vnímáš to jako kreativní proces ve chvíli, kdy ti odmítou písničku, že tě to ještě pozbudí k tomu, aby si s kapelou udělala nějakou další práci? No, se možná vrátím k tomu, jak jsi říkal, jak jsem se k tomu vůbec dostala, tak já, když jsem teda mě přijali na Universal Music, což je největší hudební vydavatelství celosvětově, kde já jsem vlastně se k té práci dostala, má asi 35% podíl na trhu, nevím, jak je to přesně teď, tak já jsem vlastně mi říkali, že buď vlastně potřebuju obsadit pozici takový jako hudební, vlastně produkčního do hudební agentury, kde když oni vlastně to pracují s těma umělcema, s těma nahrávkama, takže budeme mít na starosti i koncerty, tak to jsem si uměla představit, to jsem si říkala, jo, tak dobrý, to bych jako dělat chtěla, to je takový produkční, no a nebo že vlastně mají volnou pozici tady toho vlastně rádiovýho promotéra, se to jmenovalo teda rádio promotion. A to jsem vůbec nevěděla, co je, jako pracovat s rádiama, že teda mám nějaký, vyjde nový album a to album se musí zpropagovat skrz rádia, tak to jsem si jakž tak uměla představit, ale ten proces toho nějakého lobbingu, že prostě posíláš jako písně do rádií a teď jako s nima nějak pracuješ, aby se z nich staly hity, tak to mě přišlo něco, co jsem si vůbec neuměla představit a úplně jsem se děsila, že mě dají na to. Jo. A když teda pak řekli, že tu agenturu ještě jako odloží a že dělat tady tu práci, tu produkční na ty koncerty, že to odkládají, ale že potřebují teda obsadit tady ty rádia, takže budu dělat to, tak jsem šla domů teda úplně zničená a říkám, pane bože, to vůbec nevím, co to je, jako co to budu dělat, asi nemůžu vůbec představit. No a nakonec teda odříkanýho chleba největší krajíc, kde vlastně mě ta práce začala strašně bavit a je to přesně to, jak říkáš, že to je ta výzva, aby se to povedlo, když tomu člověk jako sám věří, že by to mohlo jít, že to je písnička, která si myslíš jako ty sám osobně, že prostě by to mohlo jako z toho být ten hit, tak mi to nedá a nechci se jako vzdát. No. Já za malou chvíli přeskočím v čase, ale teď zkus zamyslet, prosím tě, Marti, je nějaká písnička, kterou si myslíš, že ty hudební dramaturgové podcenili, že do dneška je ti líto, že se nehrála, ačkoliv měla podle tebe ty parametry? Jo, to se mi stalo, no. Tak stalo se mi to třeba zrovna s kapelou Opěta Radeček. Ty mají takovou písničku, která se jmenuje Dobrý zprávy. Já ji znám. S Oxlem. No, s Oxlem, ano. A ano. Prostě to je třeba písnička, která si myslím, že má rádiový parametry, je pozitivní. Obecně rádio si chcete naladit, aby vám zvedlo náladu, a takže ty pomalejší písničky to mají vždycky těžší. Tak tohle není ten případ, to je písnička naprosto pozitivní, ještě se jmenuje Dobrý zprávy a už nevím, co víc pro to udělat. Byl tam silný refrén, byly tam dvě hvězdy, prostě byl tam duet s Voxlem, takže tam bylo jako všechno správně a stejně se to nepodařilo. Marta Říhová, hostem Nadcastu, hudební manažerka. Říká se to tak, hudební manažerka, existuje proto nějaký lepší popis dneska, protože teď udělám ten skok v čase. Protože v roce 2011 si z vydavatelství Universal odešla na volnou nohu, možná si trošku sama hledala nějakou novou výzvu, ale zároveň ti přišla sama do cesty, jestli se nepletu. Ne, fan, do přesta se oni mě vyhodili. Oni tě vyhodili? No, Martu vyhodili? To ne, jo, no mě vyhodili, ale ještě teda tak, že vlastně ta pozice byla zrušená, jo, což teda možná na nějaká polehčující jako okolnost trochu ke mně, že jsem tam pracovala, jsem tam 8 let a bylo to zrovna, já jsem nastoupila do doby v roce 2003 nebo 4, no na sklonku 2003 jsem nastoupila na teda největší hudební vydavatelství, který se ale dostávalo do fáze, že ten propad těch prodejů fyzických nosičů tak strašně klesal a nebylo nic, co by to nahradilo, protože ty vydavatelství neměly ty umělce podepsané, i aby je zastupovali jako koncertně. To znamená, že kapely, jakmile se dostaly nahoru, tak jako vydělávaly na koncertech nebo na večírkách, těch na soukromých akcích, když hrajou prostě večírky pro firmy nebo jsou to koncerty, teda kam chodí lidi. Tak na tom už ty umělci vydělávali, ale z toho vydavatelství, byť tady to veliký, prostě vydavatelství nemělo žádný peníze. Takže fyzický nosiče, kles prodej, nebo ty výnosy z prodeje fyzických nosičů, ty klesaly a ten digitální prodej ještě nenahradil ten propad. Jo. Takže to se děje, bych řekla, až teprve teď, že se to poslední roky jako nějak kompenzuje. A
to bylo to úskalí, že vlastně ta firma najednou měla menší příjmy a ten headcount, prostě to, ta obsazenost té firmy musela jít rapidně dolů. Takže to určitě věřím, máme do dneška hezký vztahy, nebylo nic osobního, ale prostě ten počet lidí se jako musel snížit v tom vydavatelství. No. A trvalo zase nějakou dobu, než potom ta firma vlastně mohla zase nabírat nový lidi, kdy ty výnosy z těch digitálních prodejů zase kompenzovaly ten fyzický propad. No a já jsem teda, ta moje pozice byla víceméně zrušená, nebo byla prostě přidaný, ty rádia byly přidaný jako i k ostatním médiím a už to dělal jeden člověk a už to jako byl jasný signál pro ty umělce, že ta péče, není možný, aby to vydavatelství vlastně platilo tu péči těm umělcům v takovým míře, když nemají příjmy z těch koncertů, takže to bylo jako pochopitelné, já jsem tomu rozuměla. A stalo se to, že já jsem se šla dělat něco úplně jiného, ale někteří umělci mi volali, že by byli rádi, kdybych je vlastně zastupovala dál, mimo už to vydavatelství, byl to konkrétně Meky Žbirka, který mi tenkrát poradil, že v zahraničí je to úplně běžný, že jsou tam vlastně subjekty, který to poskytujou klidně pro všechny vydavatelství nebo pro různý umělce a působí jako nezávislý subjekt, vlastně taková PR agentura orientovaná na rádia a poskytují tu samou službu pro ty umělce, jako zvlášť už jako mimo to vydavatelství. Takže tak to začalo. Tak jestli tomu dobře rozumím, Marta Říhová naším hostem, začala si pracovat pro Mekyho Žbirku, přitom si měla ještě nějakou další práci. Mm-hmm. Ale pak najednou si se objevila v hudebním vydavatelství Brainzone, které už to dělalo trošku jinak, moderněji, už to byla zároveň i agentura, která dělala i nějaký marketingový a obchodní služby a zároveň to hudební vydavatelství. Jak ses tam dostala? No já jsem vlastně po Meky mi zavolal David Koller a tenkrát Lucka Vondráčková a vlastně hodně umělců, se kterými jsem dělala na tom Univerzlu, tak se mi ozývali, že buď už na Univerzlu nejsou, nebo jsou a chtěli by dál jako spolupracovat, protože, jak říkal Meky, že jestli pracujete na marketingu v jedné firmě, tak můžete hezky přijít na marketing v druhé firmě, ale ty moje kontakty, ty, které jsem si tam za těch 8 let vybudovala a ty vztahy vlastně s těma rádiem a to, že něco konečně pochopíte, něčemu rozumíte, jako vlastně já už jinde nevyužiju, ale pro ně je to dál cenný a nechtějí prostě tohle to třeba dělat pro sebe sami, aby si posílali někam písničku. Takže budou rádi, když jako já vlastně o ty kontakty nepřijdu a že on mi pomůže vlastně, abych to dál mohla dělat tím, že se budu starat o něj, což samozřejmě Meky měl všechny singly rádiový a uměl tohle v tom uměl naprosto dobře chodit a byla to pro mě samozřejmě čest ho dál zastupovat. Tak to je jedna věc, Marti, ale pořád ještě nejsme v tom Brainzone, jak jsi se objevila ve vydavatelství Brainzone. Mm-hmm. No tak já jsem vlastně asi po půl roce, co jsem dělala chvíli něco jiného, tak jsem už těch umělců měla tolik, že jsem si sama dodala teda odvahu k tomu, abych založila vlastní PR agenturu, která se bude kromě klasického PR zaměřovat i na tyhle rádia. A v tom samý okamžik jsem potkala kluky, který už 2 roky předtím založili vydavatelství Brainzone a ty mi nabídli, abych šla dělat právě to PR a rádia pro Brainzone. Tak nakonec to byl kompromis, že jsme založili ještě jednu firmu společně, Brainzone Promotion, kde já jsem 50% vlastník a Brainzone 50% vlastník. No a tam se to krásně potkalo, že Brainzone přišel s tím, že jsou vydavatelství, který nabízí takzvanou 360-ková spolupráce s umělci, která právě stojí na tom, že se staráte o interpreta v rámci veškerých jeho činností. To znamená, že investujete do nahrávek, ale to, že právě vydáváte ty CDčka, je spíš marketingová záležitost, protože to samotné vydání, pokud do toho chcete investovat jako nějaký peníze, které pomůžou tomu výsledku, což znamená, že už jako ty studia, ty producenti, prostě celý ten proces, ty klipy, aby nějak vypadaly, tak tohle celý stojí fůru peněz a trvá pak hodně dlouho, než se to vrátí z fyzického prodeje nebo z prodeje toho alba samotného. Zatímco, takže takhle by ta firma vůbec se neuživila. Takže by vlastně Brainzone fungoval tak, že a ty interpreti tomu rozuměli a chtěli, aby to tak bylo, tak zase rozuměli, že tím, že pracujete na těch nahrávkách, na tom kvalitním obsahu, tak kapela zase odvádí nějaký peníze z koncertu. A tím se vlastně zaplatila celá ta činnost té agentury. Do tvého portfolia patřila i skupina Činasky dlouho a skupina Činasky
je další takovou Leopěta Radeček, která očekával bych, že po těch letech na scéně a po tolika hitech už ta kapela bude tak přirozeně čekat na ten druhý dech. Čínsky nečekali, spojili se s vámi a myslím, že s tou bylo několik skvělých alb s producentem Gregem Haverem. Hmm. A vy jste zkoušeli i některé další. Tyhle všechny producenty světové platíte vy? Hmm. No, to vlastně Činasky, to byl ten příběh, jak jsem říkala, že jsme se spojili, teda já s tou svojí jako PR agenturou a vydavatelství Brainzone. Ty Činasky se tou dobou nacházely ve fázi, kdy vlastně trochu nevěděli, co dál, protože zemřel Pavel Groman. Pavel Groman zemřel. A samozřejmě přirozeně přišla taková letargie v té kapele, kdy prostě nevěděli vlastně, jako co dál. No. A přišel teda Laci Vajdička jako A&R z Brainzone, jako umělecký šéf Brainzone, který si myslím v tu chvíli jako nalil takovou tu krev do žil a řekl, kluci, ale vy jste to nejlepší album ještě nenatočili. Pojďte, já mám nápad a mám pro vás skvělýho producenta, se kterým vlastně napíšete ještě lepší písničky, než jste napsali doteď. A to se povedlo. Vznikly 4 desky, vznikl Rockfield, písničky Každý ráno, Potkal jsem tě po letech, Víno, no, Venku je na nule a Mraky hitů, vlastně asi 10 hitů bylo číslo 1, takže to byla krásná spolupráce, hezký roky. A přesvědčovalo se ti, nebo vám je těžko? No, tak moje zásluha tohle vůbec není. Moje zásluha vlastně bylo jenom potom ty alba, které vznikly, tak je prostě co nejlíp uvízt do světa, udělat dobrý PR a vlastně ty rády a dostat na ty první místa toho IFPI, jak jsme se bavili, do těch žebříčků. Takže já jsem vždycky říkám, že moje úloha je už jenom to neskazit. Jo? Že já se snažím, abych to prostě neskazila, tu dobrou práci, kterou mi někdo svěří. Byla práce Laciho Vajdičky, který jim navrhl vlastně to album připravit úplně s novým producentem, zažít jako vlastně tu práci jinak a to taky pomocí songwritingu, kdy někdy kapela napíše jako skvělou sloku a pak vlastně potřebujete trochu jenom nakopnout s refrénem, naopak, anebo jenom, že přijdete do prostředí, kde prostě to najednou z vás padá. Takže myslím si, že přišel prostě s těma nápadama, které by byly inspirativní pro tu kapelu a to se kapele líbilo a proto se rozhodla to zkusit. Je tady takový jeden projekt, který se mi moc líbí a který furt vzpomínám. Myslím si, že to je jako skvělá marketingová práce pro 21. století. A to je ten obchodní řetězec s Michalem Davidem. No, já vlastně, jak jsme založili teda tu PR agenturu, po tom, co jsem skončila na Univerzlu, tak jsem se nevěnovala jenom rádi, já jsem taky chtěla i nějakou novou výzvu sama pro sebe a protože jsem předtím teda 10 let měla na starosti jenom ty rádia, což jsem si nechala, protože je to taková moje srdeční záležitost, ale je to něco, co vás zaprvé teda neuživí a co taky nemůžete dělat každý den, nemůžu volat tobě a když jsi byl v rádiu a ostatním dramaturgům a obtěžovat je teda každý den, že mám nějakou novou písničku, tak to vlastně bych asi taky rychle skončila. Já jsem se snažila vlastně zachovat si tu tvář s tím, že ti budu volat, až když prostě ta písnička za to fakt stojí, abyste mi ještě taky po druhý zvedli telefon a abych jako to síto předtím prostě udělala, abych opravdu volala s něčím, co už funguje. No a potom teda, tak jsem se začala zaměřovat i na klasický PR a spolupracovali jsme vlastně s mým týmem s různými teda firmami, stavebnictví, Hard Rock Cafe, prostě těch oblastí PR, ten princip toho PR je totiž pořád stejný, takže mě naopak na tom baví to, jak je to pestrý a že spolupracujeme s různýma segmentama. No a 6 let jsme spolupracovali s Perimarketem, kde jsme pro ně dělali klasický PR a zaměřovali, hodně jsme spojovali právě celebrity i s akcemi Penny Marketu, což třeba bylo, můžu jmenovat, konec plastu. Jo. Dělali jsme kampaň na konec igelitových tašek a lidi jsme lákali vlastně na tu změnu, nebo snažili jsme se to zlehčit zákazníkům tím, že jsme představili postupně 2x6 tašek látkových s různými návrhy od známých osobností. Do toho projektu se zapojilo už Mareš, Karel Gott s Ivanou, jo. Prostě přivědl. Karel byl na tašce, jo, Karel? No nebyl Karel na tašce, byl jejich návrh. Jejich návrh byl na tašce, jo. A tak vlastně vzniklo 12, kapela Lucie, kapela Činasky. Tam vlastně s kapelou Činasky jsme měli, tenkrát měli písničku Kapradí, tak se vlastně udělal motiv jako ad kousek textu z té písničky, protože se to k tomu hodil. No a potom vlastně, když už jsme teda
PR pro Pennymarket nedělali, ale zůstali jsme v nějakém kontaktu, tak mě jednoho dne oslovili, že hledají námět na výročí 25 let Pennymarketu, kdy to chtěli propojit, kdy měli nápad, že budou 25 let slavit sloganem 25 cenových hitů, nebo 25 let cenových hitů a chtěli to spojit s hudebními hity, takhle. A teď pozor, tebe napad hned Michal David, anebo to bylo přání Pennymarketu, nebo jak to? Ne, mě napadlo kde co a to dva měsíce mě napadalo kde co a furt jsem si sama říkala, ježišmarja, to není ono. Až jsem šla jednou na večírek, kde mě pozvala kamarádka na oslavu narozenin svého muže a zlatým hřebem večera bylo vystoupení Michala Davida. A teď najednou to přišlo. O půlnoci půlnoční překvapení, kde jelo teda prostě 10 hitů za sebou a všechny byly o tom, že se něco slaví, že je oslava, že jsou narozeniny, že je to veselý a prostě během 10 sekund tam nebyl nikdo, kdo by za těch 10 sekund nepoznal tu písničku. Takže tam mě to napadlo, že tohle by byla ta volba, kdy vlastně my jsme hledali 10 písniček, 10 největších jako hitů do té kampaně. Takže najednou jsem věděla, že mám 10 hitů, který během 10 sekund pozná každý a že by to mohlo být ono, co se bude i vlastně zákazníkům a divákům v televizi líbit, že by je to mohlo zaujmout. Co na to Michal, když jsi mu to řekla, když jsi mu navrhla tu spolupráci? No, tak já jsem tam, my jsme se neznali teda s Michalem, vlastně za celých tady 20 let mý tady spolupráce v showbiznesu jsme se vlastně na sebe nikdy nenatrefili, takže jsme se neznali, tak jsem opravdu za ním šla, dobrý den, mám takový nápad, že jo, no, tak to určitě, že jo. Asi jako nevím, co si tenkrát pomyslel, každopádně jeho žena mi dala teda telefonní číslo, že se můžu ozvat, no a to jsem jako měla teda takhle nachystaný, ale nevěděla jsem, co na to Pennymarket, že jo. Takže já jsem ještě ten večer jako psala do Penny, Vítkovi Vojtěchovi a Jitce Maňákovi a psala jsem, já si myslím, že to máme. No a tam na druhé straně asi v první fázi bylo zděšení, že jako ježišmarja, co? A ráno už bylo, co? No jo! A vlastně jsme to upekli, jak já jsem už za 2 dny volala. A s Michalem jsme se domluvili a to, že je tam kompot, tak to má trošku konsekvence, to asi tady teda můžu říct, že my jsme nedostali práva na původní text. Vlastně v kampani nemohl zaznít originální text, takže to trošku jako byla jako znouzecnost, že jsme se z toho museli nějak vyhnout, ale tady teda můj příběh končí, protože kompot už je dílem jako jiné agentury. Já jsem byla jenom nositelem tady té myšlenky těch hudebního podkresu, takže já jsem pak i měla na starosti klírování těch písniček právě do reklamy, aby jsme získali ty všechny povolení a protože na ten text jsme povolení nezískali, nedomluvili jsme se na podmínkách, aby jsme ten text mohli použít, tak došlo tady k té změně a myslím, že nakonec to právě byl asi ten klíč, že to mělo takovou znalost, protože podle testů Pennymarketu to potom mělo snad největší znalost jako v historii všech reklam Pennymarketu, takže asi splnilo účel. Marta Říhová, v podcastu Marta Říhová, hudební manažerka, mluvili jsme o Pennymarketu a Michalu Davidovi. Michal si to vzal za své. On se k tomu postavil jako vždycky profík, prostě se vším všudy. Takže když má někdo nějaké odsudky na Michala Davida, já tomu dobře nechápu, protože vlastně je málo takových profíků v té branži. Hmm. Michal si to vzal za slivý, že vlastně nakonec té reklamě hrál, protože já, jak říkám, moje zásluha je jenom jako do konce toho nápadu, že použijeme tuhle hudbu, ale to, co se dělo dál, co byl ten text a že Michal nakonec tam hrál, tak to už potom právě navrhla jiná agentura a Michal si v tom klipu zahrál a myslím, že to zvládnul právě s nadhledem sobě vlastním. No, já bych tady takhle mohl posouvat k dalším a dalším úspěchům, anebo dejme tomu spolupracím, které Brainzone a ty osobně jste realizovali, ale mě, a to si nechávám na závěr, mě zaujala jedna podle mě jako velmi těžká role, kterou musíš na tom poli zábavy vykonat, aby si dosáhla úspěchu. A to je něco takového, jako když se dává, neboj se, když se dává po mnoha letech dohromady skupina Lucie. To je jako těžký, o té kapele se ale co napsalo, jako že se rozhádali a že to dělají jen kvůli penězům a spousta se toho říká. Ale teď ta kapela přijde s deskou, která je jako velmi dobrá. Jsou tam 2 jasný rádiový hity, dokonce si myslím, že ta písnička si nejlepší, kterou znám, nebyla řádně oceněna v době vzniku toho alba.
Jedna z nejlepších, jakou jsem kdy slyšel, nejen od Lucie. No dostali jsme za ní Anděla, nebo kapela Lucie dostala Anděla, teda jakože to byla nejlepší skladba toho roku, takže nějaké ocenění byly, ale myslím si, že to taky mohl být vlastně ještě větší hit, než to byl. Jak těžké to bylo? V jaké chvíli jste k tomu přistoupili, k té spolupráci, když už ta kapela teda měla materiál, byla rozhodnutá, nebo jste pomáhali i s tím? No, tady zase já si tady nechci přihřívat žádnou svoji polívčičku, tady je to zase ten příběh, že až jako svěřený dílo mým úkolem bylo neskazit, takže já jsem se snažila co nejlíp potom to odprezentovat, aby přesně se o albu informovalo jen co nejvíc, aby prostě to PR tam bylo odpracovaný dobře, ale zásluha to byla zase Laciho z Brainzone, jako uměleckýho šéfa, který dokázal tu kapelu natolik natchnout pro to nový album, že vlastně všichni čtyři členové souhlasili, že to je ten důvod, proč vlastně zase nový album natočit, nebo prostě dostali, všichni se dokázali prostě natchnout tou myšlenkou, že to album vznikne, jaký bude mít parametry, na tom albu je spolupráce i s baskytaristou Bon Jovi. Jo, byl tam zase známý producenti, Chris Lord a LG produkoval některé písničky a to byla právě ta motivace, že to tu kapelu, nemůžu mluvit za ně, ale řekla bych, že je to prostě bavilo. Že je to bavilo celý ten proces toho vzniku, bylo to pro ně něčím novým, protože je to samozřejmě kapela, která tady v Čechách natáčela asi všude a to. A taky je to o tom vybrat ty písničky. Jo. To si myslím, že byla taky zásluha Laciho, že zpracoval s kapelou, poslouchal demáče, vybírali singly a vybrali písničky, které měly potenciál. Tam vlastně nejlepší, kterou znám, to byla písnička Oskara Petra, který je autorem Chci zas tobě spát. A bylo to o tom, že ta písnička se dokončovala dlouho, bylo ještě na ní hodně práce. A Laci šel za tím, aby se dokončila, aby vznikla. Takže myslím, že my jsme věřili v ně a doufám, že to bylo to, co je bavilo, že chtěli, aby ta deska vznikla. Marta Říhová z hudebního vydavatelství Brainzone. Jsme skoro na konci. Já se chytím toho kytaristy z Bon Jovi. Do vašeho portfolia patří Anaka. Na její písnice taky hrál. Byl ten samý kytarista z Bon Jovi. Nebo úplně jo, jiný kytarista. Máte víc, víc kytaristů z Bon Jovi? Chvíli, jasně. No, máme toho samého producenta. Takové. Vlastně ona měla na malou chvíli byl stejný producent. Jak se to stane, že se najednou kolem Brainzone objevují takový lidé, jako třeba kytarista z Bon Jovi, vyhlasní zahraniční producenti, vždycky v těch tiskových zprávách máš napsáno, kde s kým spolupracovali, to je od Adele až nevím. Ale jak se potom stane? No a to ještě teď chystáme velkou bombu, to nemůžu prozradit, ale s Michalem Davidem chystáme právě nový album a tam teprve budou zvučný jména a ještě je tam taková jedna třeštička na dortu a to věřím, že mě ještě jednou pozveš, Fando, až to bude, jestli se to povede. Jsem úplně zapomněla, co jsem se chtěla zeptat. No, jsem se chtěla zeptat na to, kde to teda k tomu došlo, že spolupracujeme s těma dle lidma. Jak tomu došlo, Marto? Tak to je urputnost Laciho. Já jsem se chtěl ještě na jednu věc, než na to odpovíš. Jak je to možný, že takhle s Lacem a vaše firma někde sedíte na večírku, je tam i Palo Habera, a najednou tam přijde Síl. Vy se znáte se Sílem? My se známe se Sílem a my se známe s Grekem, nebo já zase teda ne, ale Laciho vize byla právě to, že chce trošku ten český rybníček rozvířit, že samozřejmě si naprosto vážíme všech muzikantů a umělců tady v Čechách. Ale co se týče té produkce a té vlastně práce s těma nahrávkama, tak tam trošku jako zaostáváme, řekla, že to je i prostě, je tady pár určitě skvělých producentů, to se vůbec nechci nikoho dotknout, ale my jsme v tomhle tom byli právě jiný, že jsme nabídli i ty zahraniční producenty a snažili jsme se, aby veškerá hudba, která z Brainzone se vydá, tak aby byla konkurenceschopná těm, co chodí ze zahraničí, že protože ty rádia, když si prostě naladíte rádio, tak vám jde i o nějaký ten sound, jak to prostě zní a pokud my bychom tam posílali písničky, které sice budou melodický, budou to jako potenciální hity, ale budou znít jako, že vznikly teda před 20 lety a ten zvuk nebude současný, tak ty rádia to prostě nevezmou, protože nechtějí, aby tam něco rušilo. Takže my jsme se vždycky snažili, aby jsme všechno, co vydáme, aby bylo konkurenceschopný, aby to právě dělali
pokud to jde, prostě ty samý lidi, kteří dělají i ty písničky, co chodí z Hollywoodu a prostě z Ameriky a z Londýna, a v tomhle jsme snažili prostě dát tu laťku na co nejvyšší možnou míru, aby jsme právě v těch rádiích byli úspěšní. A to je i s kapelou Opěta Radeček a teď nový album Michala Davina. Snažíme se prostě, aby ty nahrávky zněly prostě líp. My jsme tady s Martou Říhovou, která je hostem podcastu, několikrát zmínili slovo rádio. Zdá se ti, že rádio a televize hrají stejně důležitou roli jako před 20 lety, když si v hudebním vydavatelství začínala? Já myslím, že význam rádií jako svým způsobem neklesá, že prostě máš dneska jiný způsoby, jak můžeš konzumovat hudbu a jak se můžeš dozvědět o nějakých novinkách, ale prostě furt věřím, že platí, že když je něco hit, tak to k vám přijde, i když prostě to sami nějakým způsobem aktivně nevyhledáváte. A to je právě ta funkce toho rádia, že když je něco hit, tak to k vám prostě přijde. No, tak ať takových hitů vy jako vydavatelství máte co nejvíc. Mnoho úspěšné práce zvednutých telefonů na druhé straně, Marto. Děkuji. Díky, že jsi přišla do podcastu. Děkuji za pozvání. Ahoj. Děkuji.